Posedmění světa se vám pozvu. Zatím doufám, že mne světlo udrží při životě a že myšlenky nejsou oběživé a nikdy se jim nestanou. Zařadit svazek rostlin a památek do knihovny v Alexandrii. Došel jsem k tomu stavení pozdě. Moře je pohřbilo. Řekl mi, vzpomínám na vás často, jak žijete ve vlčích končinách. Čím si topíte a jak svítíte. Neptám se, koho jste zahřál, komu posvítil. Ptám se jen na vaši postavu. Ano, jste pouhou postavou. Mohu vás vztyčit a položit, mohu vás sunout po jevišti a v nelidské zaujatosti vás mohu milovat. Poezie jako přežitek. Včera jsem procházel Betešnickou knihou bytí. V zákoutí mezi odloženým spal olejový portrét. Muž s obrovitými nosem zasvěcujícími polovinu viditelného vesmíru. Dlouho jsem s nikým nebyl pod otevřenou oblohou noci. Čas jako bleskem přepůlená smuteční vrba. Botanika je bez tragické stopy. Věda se studuje ve vědeckých ústavech. Zdi tam pozorně naslouchají, jak k ním mluví slza se. Psal jsem o lidských tragédiích. Podával hudební i operní zprávy. Krkavci pohrdali. Nebeská ocel a dřevo země. Tak by to mělo správně být, ale málo který člověk ví, co utone u důvodných činů a co je přesáhne, i když v závětří tušíme pouhý myšlenkový kontext. Záblesk věrohodného ticha mezi očima. Karlu Linku Máchovi. Kubismus náhoty. Mám z něho vytvořit pravouhlé město v prérii. O nich se vědělo jen z Máchova blčího spolu. Bez lidské artikulace a pomyslných dějů, kde si na severu Čech jsou obnoveny romantické trasy. V krajině již se lze pohybovat všemi směry. Pokusím se být krmí strom. Depeše o tom, jak se rve strom z kořen, jak se okrádá chudý a jak se stádo vybíjí uvnitř ohrady. Jak se tvoří hanebnost a vědra si nás vezmou do stůl. Od kuželek a loutek si zachováváme odstup. V tesařstvích nevidíme svatého Josefa. Kuchyně se vinou kolem palmových hájů v deltě řeky Mississippi. Jediná hospodyně se nezbavila biblického jména. Má šátek jako moje maminka. Když se mi vezl tmou po silnici s měsíčními krátery, daleko od bolesti a blízko k vymanutí ze světa. Ke štěstí mi stačí málo, že do morku kosti cítím paprsek, jenž nebyl stvořen pro mne. Který z paprsků byl pro někoho stvořen?
a co bylo stvořeno samo pro sebe. Patrně všechno na světě. Tak tu byla taková malá ukázka z té mé poslední básnické knížky vydané. A teď tedy pár textů v premiéře pro vás. Jak se to tady všechno rodí z lásky? Pomyslel si a sledoval okraj lesního šera jakousi nahodilou smrtelnou větu, odlomenou od mateřského začátku věcí. Smíli se tak rozvažovat o souběhu tvarů a myšlenek. Potom mu dítě naznačilo, pouze jsem přenesl kámen ze zobáku havrana do vlaštovčího hnízda. Jak je jednoduché názorně pochopit přítomnost světa. Umírání v hojných iluzích, jako když stojíme nad zdechlinou času, ale přesto občas rozčeříme její kropenaté peří, protože by mohla vzlétnout. A každý odlet vede k osamělosti. Dnes jsem byl svědkem hádky dvou labutí. Jedna se dokolébala z vody na břeh a bez rozpaků běžela po silnici, až se doprosila nebe v sobě a ztratila se vysoko nad světem. Věnujte zdejším sochám alespoň zrezidělé zrcadlo. Může být ta odrážející skleněná plocha snad potažená tenkou vrstvou stříbra rezivá. Naše vědomí koroduje. A v každém svědomí nacházíme hebký mechový poros. Stromy ve svých tkáních obsahují planoucí svíce. Návrat ke starému a dobrému řemeslu psát každodenně poezii, namísto záznamů, šifer, vzkazů a otázek. Jsou to pravděpodobně jedlé kaštany, pravil kolem jdoucí, ale uhasil se sám. A teď jedna básnička, kterou jsem napsal asi před týdnem, když jsem navštívil zdevastované a vlastně už skoro neexistující lázně Kyselka u Karlových Varů. To už je dneska torzo spíš než bývalé lázně, zapomenuté, obalené igelity, prostě poničené budovy, kolonáda. Takže to je básen, kterou jsem možná promyslel nebo pocítil tam. Chlapec označil budovu ztracenou v zelenkavém lesním lemování jako bývalý zámek. Pod jeho postavou i výřečností protékala řeka s poněkud rozpačitým proudem. Chtěli jsme se vyhnout dalším otázkám, a tak jsme cestovali z kontinentu na kontinent. Podobnost s dezercí či útěkem nebyla náhodná. Dvě dívky doprovázející psa označily konec cesty schůdky nebo příkrou strání. Divoch z nejtajemnějšího lidského pralesa tam túroval motorku, pneumatiky zvonivě rozvířily oprašek dalších dotazů. Na zámku samozřejmě vládl zámek. Železný, bytelný, nepřekonatelný. Most pode mnou tančí, tvrdím, zaznamenávám. A v přilehlé krajině jsou stopky děr, kráterů, pastí. Zatímco vítr obrací stránky, čas rozbil cestu až k dlouhé konské hřivě. Stoupáme vrásčitou kolonádou v nepřítomnosti lázeňských hostů. Jen věčný pramen srčí z rány tohoto dne. Jeruzalém je dávno za námi prach z kroků Ježíše Nazareckého.
Tušíme jen, že vrcholky kopců jsou porosté palmovým a zlatými kupolemi. O kousek dál je vražedná zóna, zákaz půlnočního vstupu. Proč bych také někam šel tak pozdě? Když dávno ležím v posteli, svrčí smyčkou myšlenek. Podle Velázqueze. Co je podivného na detailu ruky? Nebo na psovi, svinutém na koberci v Escorial? Zdá se, že zdejší krajina je přetížena mnichy a jeptiškami. Občas osel ohryzává suchou větev. Všechno se mi 100 let houpá na blásku. Všechno visí na nítěných provazech. Výšivky matek, cigaretový kouř otců, zavražděných rakovinou, snaha poklonit se těm, kteří mají podobnou krevní skupinu. Vzpomínka na uplynulou noc. Jak se vyjadřuje ten, kdo hovoří sám za sebe? V kaskádách, pomlkách, v obojí, střídané ještě obědem mezi rozkvetlými akáty, ty přece na jaře kvetou nejpozději. Poznávám jejich přecitlivělou bílou barvu, ale trny musím dotvořit zítra, nejdále pozítří. V básni se nehledí na logickou souvislost. Tělesné šťávy slov vyvolávají srdčí křik o půlnoci. Básnířka, prozaička, narozená v Moravské Třebové, vystudovala sice Filozofickou fakultu Univerzity Karlovy a v době karty, v době... Já jsem studovala až potom. Jo, to jsi studovala, no tak to řekni všechno sama, nechci. Ne. Budeme rádi číst tu poezii. A dnes Markéta pracuje jako redaktorka, externí redaktorka nějakého nakladatelství, vynikající stará škola. A publikovala v různých časopisech, v Divokém vínu, sešitek pro mladou literaturu, Hostu do domu, Po letech potom v souvislostech, v Lidových novinách, Salonu práva a podobně. A svoje básně psala od dětství, vydala 5 sbírek poezie, nyní připravuje 2 básnické sbírky, vyjdou letos? Dvoje mi vím, jedný ne, a to by měli dát ty dopisy, neosné dopisy, Věka Urbánka, kterým přes ně chodila do Věcharty a jsou to nádherné věci a nejenom teda neosné. A já tam to těším. On bude mít za 90, myslím. Ne, to bylo 1917, ještě narozený takový. No, výročí to bude. Emo. O venecké pochodníku vláčil se tré mladíku, zvláštní takový. Jeden vypadal jak stroček, jako papír uhlový, do roličky, zavinutý, chvějný, tenký. Druhý hříbek šiškovec, tváře vidět drobek bílý, no a nakonec ten třetí, jak čert smažený na dýňovém oleji. Cinkaly mu podkověnky, cinky, břinky, pochybuju, že by byly od maminky. Rozhovor plačící. Do čtverečků sestavte mě jako šachovnici. Přestanu se možná točit v kruhovitých vzlicích. Neslyším vás, mluvte nahlas, nebo mlčte radši, ať se náhle nerozplynu v möbiovském pláči.
dieta. Povečeřela 3 štramberský uši a 0,5 litru šťávy z granátových jablek. Teď snídala pomelo se síkorčím zpěvem, k svačině si dá sibirskou jedli a možná lodyhu ke bubnového listu, po obědvá mirhu a průvan a k večeři doufá v bílé čelo hocha Švarného. Píseň s dodatkem. Jak harfa posvěcuje déšť, jak bláto posvěcuje zem, tak duše posvěcuje tvář, dokonalá svým původem. Déšť tichou harfu porodí, vyzáří socha z mramoru, ve tváři pravda ožívá a spolu pak jdou nahoru. To je fakt. A bar? Klíč violový na pálci bosém, culí se do světa, opovrhuje krovy a takt, ten udává si nosem promoklý poeta. Protože jsme tady měla, tak já jsem si vzpomněla, že mám báseň o Petru Krabešovi. Já myslím, že ho většina přítomných zná. To byl vynikající básník už, takže pár let. Bylo. No, Petr Krabeš jedl kameny. Jednou rozkous můj pyrit a byl-li silně opilý, pak spílal nebohým spisovkyním, co se líčili, co v kloboucích, co sirén, co černě okaté a modrovíčké, u malých stolků mě truchlil. Tak jsem ho radši odváděla nocí, na moment zanechala ho, ať na bobku si s ním. A vracela se tam té žence říct, víte, on svoje dobro dává do básní. Promiňte mu, za jiných okolností byl by určitě zdvořilý. On, víte, dnes se zrovna živí kamením a hledá určité slovo. Šlo o výraz inertní tu noc. Když jsem se k němu navrátila, tak ještě nadával, a teprve, když se doslech, že ráno vpadne zlaté slunce mezi lednici a stůl, tu z výšky uchopil mě za rameno a v pousmání si pozdechl a vzhůru k neviditelným hvězdám blídně pokynul. Dělám takovou další věc Janu Lopatkovi, který jsem taky patří. To jsem mu dávala, napsala měsíc před smrtí, jsme netušili, že odejde. No nevím. Možná, jo. Teď o vaši chvilku stojím, se to jmenuje. No to je tak, já jsem, my se moc neznali, ale trošku, no. Přes toho Petra Beše a tak, ale tohleto seděl v knihovně, v klubu, jo. Spisovat. Ale to je jako, tak se vyjádřili. Už to říkám. A to je takový smutný a já jsem říkala, já mám básničku a netroufám si vám, já bych ji chtěla, No jenom, že než jsem ji přinesla, tak chceš to teď. Neskočit vás. Co? Ne, to by... Přátelství v skrytu plně pracuje s rozpaky tušené na osamělé židli. Pak už gestem z nezbytí odhodí domácí plášť a od nároží k nároží v hrčivém městě vydává se pod slunce se starým kapesníkem a ochotnou zásobou zábavných chytrých slov. Ale i v pěkném jaru zjevují se mu v mysli jeřiny, astry a nízký pahorek, kde hnědý dub ještě pevně listí podržuje
a přátelství bezděčně vyhýkne. Slyšte ho, já hodně pracovalo se, teď o vaši chvilku stojím. Jenomže páni s tlustými prsteny a stehny proudí a hrčí jak šílen sitky pivém trhu. Tu přátelství věnujíc prostor náhodě, vyčkavši cudný okamžik pod už studenou lunou, s úzkostnou nechutí pomyslí na znělá, příliš rozsáhlá pelárová ústa a přemítá. Samá vernisáž a samá daň, snad leda ještě kdouloví džem, v zemitém fuzování machoně a bundy mu odrostly děti a tamto z vlídného stezku prostě ne, to není. Tobě metro nepřeju nic zlého. A pak vyslanec sympatie, který občistil, co měl, zamíří naspět a sám sobě dá statečný rozkaz, neústrojný s vlastní dospělostí, snít. Mami, ten vydouknalý kaštan ještě v listopadu kvet, ale snad se na přes rok už neprobudí. Myslím na tvou hlavu, co se kloní nad stolem, jak zářivá čajová růže, a taky jak růže proti všemu očekávání vyděšená. Je to pravda, ať se bráníme jakkoliv, že jeho moc v naší bezmoci dokonává se. Ještě můžu jednu, dvě. Město. A zdá se, že volá na spravedlivém srdci doposud leží. V městě, kde byl mi vnucen cit, nic jiného nebylo tu. Zatímco v duši vládla jsem stále vyprahlým vnitřním prostorám číselných bezů. Jak milovat mám ty složité místo, když v keřích objevených a tajných se trvávám s prašnými pavorečky kolem pořání, jednoznačně vtisklými do krve. Bylo to kdysi jednoduché. Tmavý list kysele voněl a byl to list, znak většího, hořce působného řádu. S úterní chromatikou jestřávníku se vedl list, jestřávník žlutý, chrom, to všechno zaznamenáno v pěnech, žluté úterý, barvy dnů každý jako dítě zná, což Rembo neomaleně flus v azur a zeskromnil nás, nebes synovec. Mladistý lupič, zlostné matky maral, žebráku kác se kulhá a kaj se ty, mi říká, celý černý, tenkrát, dnes bílý už, mi ale černý dost. Budu sekát, Rembode, však máš-li ještě oči a nemáš-li, pro jakou hvězdnou žábu mám z keřů vyjít, králi. Mravenci byli boští v očích batolete a lidé byli boští každým vykročením. Rač mi dát účelnou ruku a travnatou mes, na které se lze kát, bílá a černá, s rouškou, na chvíli sklesnu tam a pak, dej Bůh, přítomna budu svatbě mravenců s listem, znovu pochopím, že úsvit rozhovoru s tebou to je, a bledá
rozkoše plná láska je stín bříz mnohem krásnější než vím. Několik básní z nové knížky, která vyjde za dva dny a bude se v pondělí v Ostravě uvádět. Tajně jsem si myslel na to, že ji budu mít tady a budu důležitě číst knížky, ale protože v nakladatelství Host věděli, že uvedení té knížky bude až 18. v Ostravě, tak samozřejmě, že ta kniha opustí tiskárnu 18. dopoledne. Takže z papíru kolik pásní. Pořádného tuňáka Janu Balabánovi. Pořádného tuňáka, aby s námi otřáslo to nehasnoucí stříbro ryby, plesknuté do listu novin, mrtvých novin na ryby. Pořádného tuňáka, který by stačil na nějaký čas, aby nás zase jednou záblo v zápěstích nad těžkým stříbrem světa, pronést ho kolem strmých zad, bankovních domů a společně pak doma rozbalit noviny, předvolební držky potřísněné rybinou vyhlíží ještě vychcaněji, veliké tělo na mělčině novin, na mělčině stolu, pořádného tuňáka, až se rozčeří seprané volány domácího ticha, až si najednou vzpomeneme, co všechno jsme tady sakra chtěli. A viděl jsem, jak vyzáblý je ten dopis do léčebny, přestože obsahoval všechny důvody, pro které má smysl vrátit se zpátky sem do světa důvodů. Včera na nataženou ruku dospívajícího chlapce navlékli koženou rukavici s dravcem, žíhaným a němým. Oba najednou pocítili živou válu. Bota. Sundej tu botu. Poslední dětské číslo. Nalepidlu návod výsměšně malým písmem, budeš ho muset přečíst ty. Skloněni nad zasviněnou mokrou botou. Zdrsníme povrch pryže, necháme v prasklině pracovat chemický proces. Uvědom si, že i naše těla jsou z kyslíku a uhlíku pradávných hvězd. Dalekých osamocených hvězd. Mluvíš o mamince, tak polož prst na smyčku, slepenou podrážku stáhneme tkanicemi. Svištící noc, bláznivě svázaná bota, poslední dětské číslo. Krábnutí. Jak můžeš takhle čistě zpívat, tak pozdě. Mezi zběsile vystřílenými nábojnicemi lahví, mezi psisky na dlouhých nohách a igelitovými cáry skoro stejně rychlými, mezi černými zmijemi
zahozených pneumatik. Slušní lidé zaspávají zkázu. Zas zpíváš tak jednoduše, jako když se škrábnutím poznává hematit. Za chvíli se pozdě přesype v brzy a pak nebude už slyšet nic ve vstávajícím jeku hromadění. Přebytek otce. To maso, to nadbytečně těžké maso otce, které se k vám hrne. Už trochu couváte. Už si všimnete propáleného rukávu bundy, zamazaného lokte. Ale pořád ještě stojíte, hledíte vstříc, říkáte si otec, věčná noční hlídka, která právě vešla do světla, hala partny a praporce rozházené neklidem. Zas někde vrhal do tmy kameny, počítal, poslouchal, kdy se co ozve. A teď se hrne sem, do vašeho odrůstání, přebytek orce. Chlapče. Chlapče. Viděl jsi mě, jak si nesu plnou láhev. Díval ses mi pozorně na prsty, poslouchal si, jak volové kácejí ořešáky v ulici jeden za druhým, aby město vypadalo nově. Včera ti na internetu někdo nabízel další život. Mačkal a hladil si svoji čepici, když se mě tvá matka ptala, jestli mi něco říká láska. Máš její oči a moje prsty. Jsi připraven, chlapče. Ještě počkej. Teď kouř zraní kantýny, stoupá do zmateného pruhu slunce a mění se v oranžový kouř. Dneska u řeky řval si něco na mě, přes kalné peřeje a nebylo ti rozumět. Znělo to jako darmata, ochcaná darmata. Řeka byla strašně dlouhá. Řval si na mě, chlapče, mával nahnilou větví a oči si měl doširoka otevřené, jako úvěr. Nachystal jsem rajčatový salát na balkóně, v tomhle poddolovaném městě. Budeš si to pamatovat? Spurná kusová červeň ve skle misek na kraji betonové římsy v srpnu. Zkrátka slavnost. Lhal jsem ti po celý čas, chlapče, že se netahám z marností, že usínám chvíli po tobě a nepekelcuju po samotách s varletem holé žárovky u stropu. Lhal jsem ti, že chlístance po stěnách jsou dobré mapy, že jsem četl smlouvu se světem a že je psána srozumitelným písmem, podobným matčinu rukopisu. Lhal jsem, jen rajčata na betonu jsou pravda. Katedry germanistiky Pedagogické fakulty v Liberci, experimentátor, hudebník a básník. Vydal několik sbírek a je autorem radiofonických kompozic, z nichž poslední je projekt Tramvestie. Ty určitě to budeš...
Ne, já vlastně vůbec nevím, co tady dneska budu dělat. Tak... vůbec, to se vůbec nedá předvídat, co ono bude podnikat. Tak já si odsednu raději. Chceme, ale tam ten poslední chvíle, protože jste na prostředí a kompletou hlučku, je to složitý. A přištu texty, který už jsem četl poměrně hodněkrát a které stále připravuju různě k vydání a neustále se mi hromaději a neustále to odsouvám. Jsou to texty, které vycházejí nějakým způsobem z mluvené řeči a ze sběru mluvené řeči, už je to smatané. Spodní red. Možná je to tím, jak mám zablokovanou to krční páteř. A nebo jak jsem kdysi dávno přechodil ten zánět žil. Já mám strašně živý sny. Já mám sny živější než jiní lidi. Vím, že když si lehnu na pravý bok, tak se mi bude něco zdát. A když si před spáním nevyvětrám, mám sny horší než skutečnost. Vždycky si pak říkám, vole, vyvětrej si. Jednou takhle jdu chodbou ke dveřím a najednou to po mně skočilo. Mělo to plášť černý jak pytel na odpad a v prackách to drželo černou pásku. Už mi to přelepilo horní red a chystalo se to na spodní. Zahval jsem, táhni nebo tě! Ohnal jsem se potom, ale ruka projela skrz nic, v tom děsu jsem se probudil. Seděl jsem na posteli v té svojí garzonce a cítil takové tlaky na srdci, jako snad nikdy v životě. A přitom já mám perfektní tlak a perfektní cholesterol. Já když jsem byl tuhle na kontrole, tak mi říkali, vy ty mladé kluky stačíte do kapsy, protože vy máte tak skvělý tlak a tak skvělý cholesterol, že ti 20-letí mladíci by vám mohli závidět. Možná to bylo tím, že jsem prostě neměl vyvětráno. Já když si před spaním nevyvětrám, anebo když si lehnu na špatný bok, často si říkám, že se už možná neprobudím. Kdyby se tomu tenkrát podařilo zalepit mi ten spodní red, tak nevím. Jak do seriálu. Karel starý utíká ruda jedličku, já, Karel malej, tenhle ten Pepik Staňku, no to nás běžel a on ti běžel nepředu a on ten Pepik Staňku dlouhý nohy, víš, a on ti za ním a teď ti po něm hrábnul a teď ho vylík z bundy, víš, to bylo v zimě, víš, on ti držel tu bundu, tak Pepik za ním a teď si představ, on ti lítnul do murovaráku, podevřel branku a teďka jak tam lítnul, tak on nestačil za sebou zavřít, jak tam lítnul, tak jenom zabouch dveře a teď další tam lít, Karel, Hrdlička, já, Karel, Jirka, všichni jsme tam naběhli a teď si představ, on tam lítnul někam do kuchyně, do místnosti, teď mi všichni zase za ním, do místnosti a teďka ten bohouk s manželkou leželi a koukali a teď honička kolem kredence, víš, a oni jenom leželi a koukali jak nějaký zvířata a my jsme ho tam naháněli a teďka Karel ho chytil a Pepik, pej, bouši, stávej, ten nevěděl vůbec krábě, oni byli asi po nějaký popici a my jsme ho zrádili a na něj, budeš vidět, uvidíš a on, já už budu hodnej, viď? Tak zase jsme, všichni jsme vyběhli ven, no to byl průběh, no víš, jak ze seriálu, všecky dovnitř, všecky ven. Bramory. Karel. A říkali mu Karle. Karel a Jarda. A byli před nádražím. A řekli mi, Lelko, dáš mi cigáro? A já jsem říkal, já mám jenom jednu. Nechala jsem mu půlku. A on říkal, já mám brambory. Děláme brambory. Že můžu jít k němu, že mu to nestojí. A jeli jsme 12 a 13 s ním. Vystrč! Já myslel, že zjedu jinam, spletla jsem si to s číslem 49, kam mě odvezli evangelici. Jeli jsme tam, 3 zastávky za Českou jsme jeli, vystoupili, vlezla jsem tam a byla tam tma. A on říkal, že brambory až ráno. A on se v noci připlazil, že mě už znásilně, ale já se nedala. A předtím Jarda a pak i Jano, co tam byl už od minulýho dne, on zkoušel, jestli jsou kurva. Ale pak mě zachránil, protože už aj on měl strach. Protože Karel mě málem uškrtil. Prej profesionální žebrák, že prej je na něj vypsaná 1 000 000 odměna a že ho chcou zabít. A Jano ho chyt a kyt na mě hlavou a já utekla pryč. Bez brambor.
Tady teďka ztratila jedna, to bych vám dobře. Tak, ještě dám pár plachta na postínce. Vozejk. U mě, on je nula je to, když on ani vlastní vozejk nemám. Dej na mý slova, dej na mý slova, dej na mý slova, dej. Ne, abys mu půjčoval vozejk, až ho uvidíš, ne, abys mu půjčoval vozejk. Ne, abys mu půjčoval ten vozejk, až ho uvidíš, dej, ne, abys mu půjčoval vozejk. Dej na mý slova, dej! Jak mu půjčíš vozejk, už ho neuvidíš, ten vozejk, už ho neuvidíš, už! A když jsme u těch zpěvných, tak vám dáme jednu zpěvnou, která v podstatě není básen, to spíš takový rytmus. Předný text, vlastně nevíme, co je. Kocoura. Kocoura, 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 seděli jsme. Kocoura, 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 seděli jsme. Kocoura, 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 seděli jsme. Kocoura, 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 seděli jsme. Už chci dlouho vás učit, takže zahráme na hudu. Kameník. Včera prskal kameník. Karel mu normálně říká, co ty jsi za kameník a jaký ty jsi kameník. Ty nejsi žádný kameník, ty jsi normální přiblblík, obyčejný přiblblík, ty nejsi žádný kameník. A ten se stykal kameník, a ten se stykal kameník, a ten se stykal. A Karel mu hned zase říká, co ty jsi za kameník. Jaký ty jsi kameník, kolik je to 6x5? No kolik je to 6x5? To jsi pěkný kameník, když ani tohle to nevíš, kolik je to 6x5. A ten se stykal kameník, a ten se stykal kameník, a ten se stykal. A Karel mu hned zase říká, co ty jsi za kameník. A kameník se pořád steká, celý zhrudnul, kameník byl celý rudý, kameník byl celý rudý, jak se stekal pěkně, prskal kameník. A Karel toho radši nechal. Ještě jednu. A potom má... A potom ještě něco nebo? Ještě jedno. Přimrzne to. A furt to tam padá a ne přestat. A oni jak tam přešlapujou pořád, tak to tam přidupávají a jak se potom dupe, tak se to přidupe a přimrzne to. A oni jak tam přešlapujou pořád a ještě ty bajgly svoje, jak do toho házejí, tak to je příšerný. Já nechápu prostě, proč musí stát zrovna tam. Jakoby nemohli přešlapovat o kus dál. Jenom to přidupou a přimrzne to. A pak je to pro ostudu, jenom pro ostudu to je. A vrátka? A vrátka? Vrátka pak nejdou pořádně zavřít, ani odevřít. Jakoby nemohli přešlapovat o kus dál. Jenom to přidupou a přimrzne to. Ale tohle je píseň a doufám, že si ji teda pamatuju, protože... Nechci lokovat, ale to je lokovací pistol.
stole. Díky vám.